Toto malé děťátko, to milé nemluvňátko, tvé je stopa cholátko, Maria panomátko. O jak panenka ctnostná, o jak kolíbka sprostná, o jak chaloupka špatná, Ježíše chová pána. Chudičké to děťátko, nažičké nebo žádko, v chlébě jak hovátko leží to nemluvňátko. Plenky nejsou ozdobné, dokonce nespůsobné, poštářky kamenné, voduštičky slaměné. Ty slzičky lítostné, ty očičky žalostné, té matičky milostné, činí srdce bolestné. O spanilý synáčku, o přemilý miláčku, na jesličkách pořáčku, mezi hovátky žáčku. Jesliček oslátko, to tupičké hovátko, to mlčkavé zvířátko, pozdravuje děťátko. Josef z boží milosti, obzvláštní svou pilostí, z vnitřní srdce radosti má dítě v své starosti. Aj andělé písničky, na harfy, na housličky, zpívají a maličky kolíbají jesličky. O Kriste nový hosti, tě všichni s upřímností, ctíme v poníženosti, přiveď nás k své radosti.